tomhle krátkém videu my si ukážeme ovládání příďového elektromotoru Motorguide za pomocí echolotu Lowrance. Ušetří nám to spoustu času, protože jednoduše si můžeme zaskrolovat zpátky do historie, zobrazení. Najdeme si místo, které bychom chtěli prochytávat, já si ho označím jako nový trasový bod, označím se třeba takhle tím symbolem hej na ryb, je to bod 016. Přepnu si zobrazení na mapu a zároveň mám obrazovku rozdělenou, abych měl viditelný ovládání na příďový elektromotor. Aktuálně vidíme bod 016, který je zde. Já ho budu chtít prochytávat zhruba 11 metrů, ale z pravé strany, což je tady. Takže já si to označím, dám si nový bod, nový trasový bod. Nazvu si ho jako Top Stop, případně označím, dám si ten piktogram stopky takhle, uložím. Mám to takhle uložený, vidíte, že se mi to tady propsalo, mám tady Top Stop, kde chci tedy zastavit a odkud chci na to zvolené místo tedy nahazovat. Stisknu kotvu, najdu si trasový body, mám tady ten trasový bod, kam chci zavést, což je Top Stop. Stisknu a od téhle chvíle já už se o nic nestarám a vidíte, že ten příďový elektromotor už si všechno zajišťuje sám a na to místo, který jsme si zvolili, nás odveze. Teď vidíte, že tady ta šipka, to je tady naše loď a už směřuje k tomu stopbodu. Je to věc, která nám ušetří na vodě spoustu času. Určitě víte, že pokud se to řeší kotvou klasickou, nevíte přesně, kde se na té hladině nacházíte, je poměrně problematický to ideální místo, odkud byste chtěli nahazovat a to místo prochytávat, najít a nebo se případně na něm v nějakým větru udržet. Už budeme skoro na tom bodě, jakmile ten elektromotor dosáhne toho našeho zvoleného bodu, tak vás na tom místě bude po celou dobu držet. A vy se nemusíte starat vůbec o nic. No, vidíte, že ten elektromotor už teď v tuhle chvíli na tom místě zastavuje. Tady máme tedy ten zvolený bod, který chceme prochytávat. Ten elektromotor má další módy, jako nahrávání trasy, navigace podle těch jednotlivých trasových bodů, kde vy si na tu mapu to můžete předklikat dopředu a pak se nechat provést případně jenom těma bodama, ať už chcete chytat vertikálně nebo prochytávat břehy. Můžete si nastavit určitý trasový jakoby módy, kdy vás to veze případně ve spirále, nastavíte si počáteční rádius, změnu rádiusu a kolik chcete těch smyček oběct. A pak vás ten elektromotor vlastně vozí ve smyčkách od toho zvoleného bodu. V tuhle chvíli my jsme na místě, můžeme si přepnout zobrazení na Sound Imaging a Downscan a už můžeme vesele chytat a bez starostí si užívat jenom samotný rybaření.